patří určitě k nejlepším hráčům. Je vzorem pro mládež ne tím, že dává jeden gol za druhým, ale tím, jak přistupuje k tomu zápasu, jak se na hřišti chová, jaký to je srdcař, jak nikdy pro něj ten zápas není ztracený. Kdyby jsem proti němu hrál a vím, jak to vypadá na hřišti, a je to fakt excelentní hráč na naši ligu. To je hráč, který dává, že zakončuje prvním dotykem ty odražené balóny v malým pokutovým území, tam je velice cenej. Má asi jednu z nejlepších orientací, možná nejlepších orientací v 16, co jsem měl možnost vidět. Jak nikdy jsem nezažil si útočníka nebo člověka s takovou touhou a chutí dát góly. Genius, fenomen, skvělý člověk. Tonight. I wanna see them all.